Ahoj, já jsem Maki a vítám zkase u dalšího videa. Dneska teďka budu jako na celý obrazovce, takže si mě užijte. Ale dneska je to takový menší, nebo je to výjimečný tím, že máme tady simíky a budeme tvořit naše nový simíky, ale nebudu je tvořit já, ale bude tvořit Venda. Takže opět tady máme po další době Vendu a já během toho na to budu reagovat. Trošku se začínám toho obávat, co vytvoří, ale necháme se překvapit. A budu trpělivá, doufám, že to nebude nějaký hnus, no i kdyby, tak co. Vy si užijte tohle videjko a snad se vám budou moje reakce líbit ohledně toho, jak Venda tvoří simíky. Začínám se trochu obávat, tak si to užijte a zatím. Krásně už tady mám Vendu a jdu se připravit trošku na zlo, peklo, nevím, jak bych to nazvala, ale necháme se překvapit. Zatím to vypadá dost divně, jestli chce mít opravdu zelenou postavu. Mě tak napadlo, že udělám pana a paní Šrekovi. Ty jsem tam měla v minulém díle, no, jsem tam ukazovala, že už jsem je vytvářela jednou, nebo Šreka, Šrekovou jsem nevytvářela, to je fakt, ale byla fakt hnusná. Červený jsi ještě neměla, ne? Červený jsem neměla. To je šedivý, to je, kdyby byly mrtvý. No, děti, kdyby si chtěl být upír, tak je to dobrý. Škoda, že nemůžeš mít zombíky. Jo, ty jo, to by tam mohli jednou přidat, ty tam ještě nebyly, co si tak pamatuju. Pak by to bylo jako ten, jako Milhouse. Milhouse? No. Jo, jak by tam vlastně, božíme, co, on je vlastně, jo, jak on je strašně hodnej, na lízůšky, kučky dává a takhle, že jo. Jo, já ježišmarja, co to je? Tohle to bude na deal. Po asi půl hodině, co tady Venda si vytvářel svý simíky, tak už to mám. Yeah. Ale má krásný dva členy. Trochu jsem se toho bála, ale jsou to normální lidi. Jo, tak jsem tady přepnu. Máme tady holku, která je vlastně Monika. Ano. Monika. Maky sestra. Jo, chtěla jsem říct, že to nebudu říkat, jaký je to souvislosti a podle koho to je jakoby vytvářený, ale je to moje sestra, trošku víc malovaná, ale dredatá trochu, protože kudrnatý vlasy tam pořádně nejsou. Já jsem chtěl prostě, aby byla z ní kočanda, ne? Jo, kočanda, ok. Ne, povedlo se mu to. Pak tady máme jejího přítele. Tada! Proč to tam je zase jako v tom smokingu, to jsem nechtěl. To si... Takhle. Okay, tak tohle jsem neviděla. A počkej, a já mu neudělal tetovačky. Tak tomu ještě můžu dodělat, ne? Jo, jo. To je v čem? Já se v tom ještě lidi furt neustále jako ztrácím, jo? V tělu. Tetování. Počkat, co? A pak jsme udělali dva pejsky, který mají. Tak to bylo trošku jako těžký, protože zrovna jakoby ty dvě rasy, co oni mají, tak tady nejsou. Tak jsme si trošku poradili, trošku jsme improvizovali. Ale po delší námaze to je, já jsem se tady nudila, protože... To tady spala skoro. Jo, Vendovi to fakt hodně trvalo, navíc on celou dobu takhle kouká na to, něco si tam vybírá a já. Jo, super, bylo to tak 30 minut fakt hodně dlouhých, připadalo mi to jak celý večer. Hej. Taky se už stmívá, pokud jste si všimli, že už jsme zase tmavší. Tak jo, už se stmívá, takže Vendovi to fakt hodně dlouho tam. Ale prd. Ok, dobře. Ještě dva pejsky. Dva pejsky, tady máme jednoho vysokýho, co by měl být, a pak tady máme krásnýho mrňouse. Říkaj, dělám ještě větší hlavu. Dělají velkou hlavu. Jo, my jsme neudělali, jestli to je holka nebo kluk. To se dá dělat kde? Tady. Jasně. Jo, holka. Holka, dobrý. A kluk, to mají taky holčičku. A to je Army. A to máme amerického bulldoga, je to klasický bulldog, ale trochu jsme to předělali. A tohle má být argentická doga, ale to ta tam taky nebyla, tak jsme ji taky udělali z klasický dogy, co tam byla, myslím, že... Nevím jaká, anglická doga, ne, Blumana. Německá doga. Lepší. Ok. Takže máme krásně rodinu, já se pustím asi do nějaký stavby, ještě mi vyber, kde bys chtěl bydlet, v jakém městě. V jakém městě, no město si musíš sem a vyber si, jaký město bys si chtěl, aby bydlel. Můžu jako kdekoliv, jo. Jo, můžeš, koukni se na všechny města, projdi si to, nemáš takový hodně prostředků, kolik bys jich jako měl mít, ale to zařídíme, že jo. To já vůbec nevím, já to vidím všechno úplně prvně. No tak si to rozklikej v pohodě, my si chvilku počkáme. Chceš stavět nebo už takhle bych to? No to ne, ne.
Ty tak můžeš i vystěhovat. Můžeš, ale tam na to nemáš prostředky. Můj bys měla. Můžeš se zatím dát jenom do maringotky tamhle. Jo, máš maringotku, tohle? Ne, vpravo. Ty nevidíš tady to růžový, teda fialový. Tohle, tak jo. Tada! A dáme tam... Ne, nezařízeno jenom. Zdemolovat. Ne, já to stavět nebudu. Venda si vybral zatím maringotku, takže to budeme se snažit buď předělat, nebo v budoucnu je přestěhovat. Ale už si to dovybavím sama, takže... Vendo, děkuji a už můžeš jít pryč. Tak jo. Ok, jdem se do toho pustit. Já jsem to teďka stopla, protože si to musím taky prohlídnout, protože jsem tady v životě nebydlela a bude to asi zajímavý. Ale musím říct, když se takhle na to podíváme, tak je to fakt velká parcela, takže s ní asi pak budeme do budoucna nějak stavět, nebo jako budeme tam něco přistavovat. A tak, ale jdem to vybavit a máme tady i nový asi věci, typu tohle jsem v životě, neodkládací, proč se jmenuje neodkládací stolek, ale ten se mi líbí. Nevím zatím do jaký barvy to uděláme, asi do nějaký hnědý. Ok, tady bude kuchyň, jídelák s tím, koupelna a tady máme pokoj, dobře. To si sem hned dáme, protože bych to fakt nechtěla promarnit, abych to pak nemohla najít. Já samozřejmě nějak vybavím kuchyň, samozřejmě bych chtěla vyžít z těch 17 000 a nic bych si nechtěla čítovat. Radši bych si to chtěla vydělat, takže bychom mohli dát něco levnějšího. Samozřejmě bych to asi dělala do nějaký tý tmavší barvy. Něco jednoduchýho samozřejmě. Tady teďka jako přemýšlím, tohle jsem nechtěla vzít, proč tady jako chybí ta stěna. Já tam tu stěnu zbourám, nebudeme ji tam chtít mít. Tohle to tam nechám, aby jsme to měli nějak trošku rozdělený, ale kuchyň bych asi nechala takhle, to jsem nechtěla. Asi takhle nějak jednoduchou, že víc bychom tam asi nic nepřidávali. Uděláme rychle jídelák a ložnici, kecám, jídelák a obývák, teďka mi vůbec úplně nenapadalo to slovo. Já se tady snažím stavět a Venda mě tady volá do obýváku kvůli morčatům, chápete to? Hrozný. Vrhneme se teda na ty stoly, určitě všechno bych to dávala furt do toho stejného stylu. Asi bych, zatím to nějak postavíme a pak to přemístíme, aby se mi to tam líbilo. Ok, obývák by se měli hodně jednoduchý, samozřejmě sem přidám i televizi. Jo, tak nepřidám, protože to tam, prostě ta malá televize nejde. Samozřejmě velká taky ne, super, takže tam budu muset dát nějakou ještě větší. Hold trošku zastíním náš výhled asi jo, ale je to takové jednoduché, furt do té stejné barvy, samozřejmě bych určitě chtěla dát pryč i tu podlahu, nebo chtěla bych tam dát úplně jinou podlahu, a teďka se vrhnu ještě rychle na koupelnu a ložnici, opět mi to vypadlo. Dobrá, asi to mám celý, bych řekla, takový ty základní věci. Máme teda hezký obývák, stůl, kde můžou jíst, kuchyň, koupelnu a ložnici. Samozřejmě, co mi tady nesmí chybět, tak jsou dva palíčky pro psy. Samozřejmě věřím tomu, že se budou, spát obě dvě na tom stejným. A samozřejmě misky. Do budoucna, až budeme mít více peněz, tak to samozřejmě zrealizujeme tak, aby to vypadalo lépe, větší, lepší věci a tak. Ale prozatím by to asi mohlo stačit. Samozřejmě, co bych určitě chtěla, tak je, aby se ty psy vycvičili, aby jsme vycvičili to určitě 100%. Samozřejmě doplním misky, aby věděli, takže krásná velká doga, teda moc vysoká velká není ohledně toho, jak to vypadá v rachlitě, ale máme krásnýho malýho černýho špuntíka, Armínku a Stormínku. Asi jediné, co bych asi teďka jako udělala ještě, z čeho mazlíček blázní, co nejvíce ho zajímá, řekla bych, jasný, je to sprcha, typla bych, že to bylo v koupelně nebo někde tam v té koupelně. Určitě, co chci, tak je najít si práci, protože to si myslím, že asi nejdůležitější. Nevím, jestli co je všechno novýho, co není novýho. Ale koukneme na to. Dobrý, teďka jsem to rychle prolítla a nic novýho tady není, nebo o čem já bych nevěděla.
Ale k čemu by se mi asi Milan nejvíc hodil, tak je možná buď ten městský designer, protože víme, že je tvořivý a tak, a nebo manuální dělník. To si myslím, že by ho bavilo víc, takže tam dáme asi manuálního dělníka. A Monču, tam jí dáme tam, kde je. Ceremony. Ale dáme tě přesně, zkuste hádat, teďka si to pozastavte a zkuste hádat, než to tam dám. Kdo to nestihl, smůla, dáme jí tam vzdělání, se hraje ve škole. Takže budeme hezky i reál, jak to říct, jak jsou v realitě, tak budeme i tady, takže jsme ve škole a jsme jakoby manuálně zruční. A psi zatím dobrý, je jim vedro. Bohužel, jako kdybych tady měla pití, tak ti tam dám taky pití. Takže co sem ještě doplníme, co mi tady chybí, tak je změna, jak to říct, tohohle toho. Teploty v baráku a samozřejmě dáme tam nižší. Tady bude, mám myslím, že zrovna léto, takže bude tady fakt horko, takže dáme nižší teplotu. Možná pak změním tuhletu barvu, to se mi moc nelíbí. Myslím si ale, že tohle díl sice bude krátký, protože co si budeme, točím to sice 50 minut, ale vím, by to trvalo, já to se stříhám tak, aby to bylo taková ta optimální délka. No, Zuzi, už nám přišla domů, no to je kočička, tak ji pochválíme. A uvidíme, kam se pohneme příště, samozřejmě asi co bych dala. Ne, nad tím nebudem přemýšlet, teďka nad ničem jsem nepřemýšlela, nic jste na mě nepoznali, co nad čím já přemýšlím, takže tak. My se uvidíme do dalšího dílu, doufám, že se vám to líbilo, Vende se vytvořil krásný simíky, já si myslím, že jsou fakt dobrý. A uvidíme, kam nás donesou a jak dlouho u toho vydržím. To bude druhá otázka. Uvidíme, necháme se překvapit. My se uvidíme do dalšího dílu, takže se mějte krásně a čus.